Takový ty lidi, když vlastně chcete jít natáčet, ale zároveň s vám sem přijde váš pes a usne tady. A vy se snažíte čím dál tím víc a víc mluvit nahlas, abyste ho když tak neprobudili, aby si zvykl na ten hlas, aby jakože tady se něco furt děje, že jo. Protože, ježmane, má tam tak prostě chrní, to je hrozný. Jak vám potom prostě nějak pracovat, to je hrozný. Čus, jsem Šivinýka, dneska Šivinýko z dalšího Bentina v Minecraftu. Dneska budeme lidi pokračovat dál, protože skončili jsme minule tady krásně na tomhletom, no v tom přístavu, chápem se? No a tom Pierru, prostě Pierre, jak už minule jsem říkal, co to je sakra za slovo. Nicméně dneska bychom měli pokračovat dál, my už tady máme tady krásně toho accelerata a my máme momentální chvíli teda najít další DNAčko. Což by prej měl být tímhletím směrem, jako máme právě krásně tadyhle ten radar. Takže já v podstatě se tam chvilky, ještě jako to tam jako najdem, tak já se tam prostě reálně jako nějak teda tam jako vydám, uvidíme jak to dopadne. A jinak lidi, co tady máme před sebou, co to sakra tady máme? Vidíte to? Nějaký Omni token, že když seberu všech, OK, všech ještě najednou dalších 99, když seberu dalších 99 Omni tokenů, tak se mi za to odemknou další mimozemštění. No to je fakt jako úžasný, jako já bych jako byl strašně moc rád, kdyby se mi odemknuli, ale kámo, dalších 99, kde to mám jako tady hledat po tom městě? No takže to si myslím, že asi tohleto jako jen tak jako nezískám, no nevadí, tak či tak lidi, dneska se do toho tady vydáme, počkej, kamže to mám jít teďko, proč mám jít tady tím směrem, já jsem myslel, že mám jít tady tím směrem, WTF, no nevadí, tak či tak lidi, dneska se teda do toho takhle pustíme dál a hned ještě na začátek bych chtěl říct, že vám strašně moc děkuji za tu vaši odezvu u toho minulého videjka, šmá, teďko mi to zase ukazuje, že mám jít kompletně někam jinam, tak já vůbec nechápu, kámo, co se tady děje. Jak jsem tady tudy šel, tak najednou mi to ukazuje, že mám no to je jedno, nebudem to řešit. Chtěl bych vám poděkovat za tu vaši odezvu toho minulého videjka, že jste dali tolik lajků, protože jste tam jako psali i jako, že jste se koukali právě na ten minulý seriál, na ten, co byl fakt jako hodně starý, a zároveň se koukáte občas i někdo z vás na ten remake, který evidentně v tuto chvíli docela jako se dává. Jakože já bych se rád taky koukal jako na ten remake, nebo aspoň na ten základní seriál, jenže bohužel Cartoon Network já bohužel jako nemám tu stanici a nikdy v životě jsem ji neměl a vždycky mi to strašně štvalo, když jsem byl malej. Že problém je, že teda jakože i já v době dospělosti v tuto chvíli ho taky nemám, takže si říkám, kam už bych jako s tím měl něco dělat. No tak či tak, budu lidi strašně moc rád, když uvidíte samozřejmě like i na tohoto druhý videjko právě z Bentena a uvidíme, jak se vám to bude dneska líbit. Já fakt budu doufat, že se vám prostě ten díl dnešní bude líbit. Nicméně teda, my jsme se teda koukám, že dostali někam do města a někde tady teda v tuto chvíli by měl být právě někde tady náčku, tady by prostě někde mělo být. Jenže problém je, že musíme teda najít jako kam jako máme v podstatě jako jít, jo. To je to nejhorší, jako já jak mám sakra jako najednou vědět, jako kam přesně bych měl jít. Stále prostě se tam snažím nějak jako dojít, uvidíme jak to jako dopadne. Nicméně musím říct, že teda jsem rád, že máme aspoň toho accelerata, protože on je strašně rychlej a kdyby jsme accelerata, počkej, tudy. Kdyby jsme accelerata neměli, tak jako bych byl asi trošičku v řiti, protože kdybych tady měl jako jenom za ten základní, za toho prostě klasického Steva, tak by to bylo fakt kámo úplně totálně jako na prd, věřte mi. Nicméně jsem koukal tamhle nahoře další Omni token, ale já asi nemá sbírat ani nebudu, protože mi to přijde celkem zbytečný. Tamhle máme další ten Omni token, protože já si stejně na 100% myslím, že ty Omni tokeny, kámo, já nesezbírám prostě všechny, já to prostě nedám, jo, takže fakt jako myslím si, že to je celkem jako zbytečný vůbec celkem jako sbírat. Hele, mi tak reálně napadlo, pojďme třeba zkusit nastoupit do auta. Aha, no tak ne, no. Já jsem třeba jako myslel, že bych si to právě jako hezky mohl takhle hezky, jak to říct, no, ušetřit cestu. A prostě bych nastoupil do autíčka a prostě jel bych, jo. Ale bohužel to takhle nefunguje. No, nevadí. Jsme tam nahoře nějaká vzducholoď, což trošičku nechápu, co tady ta vzducholoď jako sakra dělá. Takže možná třeba půjdeme na tu vzducholoď? Těžko říct. Já bych celkem byl rád, kdybychom šli na vzducholoď, ale pochybuji o tom, že tam. Aha, pozor, tak na té vzducholodi je nějaký padouch, který se jmenuje Steam Sight, jako nějaká ta prostě kouřová kosa, nebo prostě, no chápem se, tak prostě jak nějaká kosa, ale prostě to Steam, to je, ježišmarja, no ne, já nevím, jak to prostě přeložit, já jsem teď úplně dement v tomhletom. No nevadí, tak či tak jako on teda zmizel a počkej, co on tam teda jako psal, že on teda, počkej, chce něco zničit, nějaký věže.
nebo ne, že věže, ale prostě nějaký budovy chce zničit, takže my toho musíme jako nějak jako tady nějak zařídit, aby on je teda nezničil, jo. Takže my se musíme teda vydat zpátky v tuhle tu chvíli zase asi do města, předpokládám, a musíme ho zarazit. Což já doufám, že se mi teda jako reálně povede. Nicméně, teďko když nad tím přemýšlím, když on vlastně nejspíš asi má i to DNAčko jako u sebe, on jakoby nejspíš to DNAčko vlastně nám ho drží a my když ho možná porazíme, tak dostaneme nejspíš asi další DNAčko, těžko říct, ale pokud to takhle dopadne, tak to bude super. Tak či tak jenom bych chtěl říct, že pokud bychom třeba dostali někdy v budoucnosti třeba nějakýho mutanta nebo mimozemšťana, který by uměl lítat, tak teda nechci nic říkat, ale to by bylo opravdu super, já bych byl strašně moc rád, kdyby něco takovýhle jsme třeba dostali. No, uvidíme, jak to dopadne. Tak či tak, ale my už jsme teda zase zpátky ve městě a já si myslím, že už bychom tady teda někde měli mít právě asi teda tu budovu, která, já nevím, prostě je prostě pod tím jeho útokem, ale těžko říct. Ha, počkej, radar mi teďko ukazuje, že asi mám jít tam a tím směrem a vypadá to, že mám jít asi někam tady, ale... OK, pozor, teďko mi teda Azmut říká, že prej většina právě z těch mimozemšťanů má svoje specifické schopnosti. A my teďko prej v tuto chvíli prej potřebujeme Rata, takže já si vezmu toho Rata a pěkně. A prej za něj můžeme právě lézt po nějakých určitých brikách. Pěkně, wow, počkej. Jako takhle, wow. Takže mě stačí, když budu klikat nahoru a neustále budu prostě lézt nahoru. Oh, kámo, tak to je mega, Tak to se mi líbí, že můžeme doma takhle lézt po budovách, to je pěkný. To je vlastně to, jak jsem nad tím přemýšlel minulej díl na konci vlastně, že budeme asi nejspíš moci lézt po budovách, tak to je super. Hele, dobrý, jsme teda tady a máme tady teda tohle týpka zase znova. Pozor, teďko to, po mně dal teda nějaký ty svoje tady kamarádičky, můžu využít tady nějaký ten útok. Pěkně, ještě tohoto zkusím. Dobře, no prostě nějaké teda pomalu, jestli tady teda jako nějak povraždíme, dobrý, dali jsme a on zmizel. Počkej, slyšíte to? Jak kdybych slyšel tikání hodinek. No počkej, moje hodinky to nejsou, já jsem je měl tady na nabíječce, tak jako trošičku nechápu, co to sakra je. O co, že to bude nějaká kámo bomba, no na 100%, počkej, mám tady teda napsaný, že mám teda evidentně na tohoto použít asi nejspíš teda ten slash. Pěkně. A můžu? Yes! Lidi, zničili jsme bombu, pěkně. Takže dobrý, zničili jsme to a co teďko? Furt neustále slyším a tikání bomby, což mě trošičku znervozňuje. Protože nevím, co se sakra jako teďko furt stále děje. Nicméně, počkej, co mu tady teďko psal? Reach the cell phone towers before Steam site does. OK, takže my musíme teďko dojít teď do nějaký další jiný, nějakou další běž jinou, další jiný barák. A musíme, počkej, tak já se vezmu Omnitrix. A musíme ho zastavit, jo, takže evidentně tady asi nejspíš položil bomby úplně na víc těch baráků. Takže musíme najít teďko druhý barák. Tohle bude trošičku obtížnější. Ale jako uvidíme. Nicméně, jo počkej, já už asi vidím kde. Jo, tady máme bejt, jasně. Takže nejspíš asi budu asi teďko... stane se něco? Já jsem čekal, že nějaký zvuk to udělá, že jsem dorazil, ale evidentně ne. Jestli já musím teda evidentně zase lézt teda nahoru tady po těch bodíkách. Můžu vlézt, ale přesto ne, já musím takhle sem. No tak to je na jednu stranu zase takový originální, že vlastně nemůžeme jít přímo jenom nahoru, ale musíme to takhle jako obskakovat furt neustále nahoru, do strany. To je cool, ne? Nevříkejte, že ne. Tak či takhle pomalu jistě už jsem teda skoro nahoře, takže super, ještě vylez nahoru, super a jsme tady. Čau kámo! Jsem tady, zase jsem ti přišel tady zničit tvoje plány, takže úžasný, ale čušte na to, on má hned instantně prostě zmizel. Takže mám tady toho, počkej, co tam je sakra, běž pryč páro. Tak dobrý, můžu to zničit? Jasně, a to můžu taky zničit, super, takže další ta bomba je hotová, můžeme vlastně nejspíš teda skočit dolů. Jasně, into the next one. Počkej, takže ještě nějaká další ještě bomba, jo? Takže ona ještě teda bude tady někde dál, na nějaký jiný zase proč chci říct, že planetě? Na další prostě v nějakém věžáku. Dobře, takže máme tady teda krásně zase radar, takže pomocí radaru prostě půjdeme, nebo pomocí kompasu prostě jdeme. A uvidíme, kde bude nějaká ta... Počkej, proč jsi mi tady neukázal, že Steam site jeho HPčka? Možná, že jsme v jeho blízkosti? Počkej. To bude nejspíš někde tady tím směrem mě přijde. Protože, no jo, hele, to bude někde tady, počkej, to je na druhé straně, kámo. Já se musím dostat úplně kompletně tady na druhou stranu, evidentně, asi za tohle to předpokládám. Počkej, jo, tudy, jasně.
A tady to je, hele, to je ono, počkej, to je ta budova, takže počkej, já se musím teda hodit zase toho rata, hezky, děkuju. A můžeš pomalu ale jistě zase vylézt nahoru, teď můžu už klasicky jenom klikat tlačítko a vlastně dostanu se hezky nahoru. Skvělý, jsme teda tady, a co se teď bude dít, nazdar kámo. There's no match to steam power, ok, protože tady není evidentně žádnýho, jak to říct, no, nikdo se nevyrovná prostě páře, nechápu, prostě jako by se někdo měl vyrovnat páře, trošičku divný mi to přijde, ale dobře. Dobře, prej tady teda nejsou žádný bomby, máme prej zkusit další věž, počkej, to je tamhle to, tak to je vedle, počkej, tak to teda tím pádem stačí, když sem dojdu, a vylezem teda zase znova teda nahoru, takže prosím tě pomalu jistě prostě vylez nahoru, a prostě tam musíme teda zničit teda samozřejmě zase další bombu, jenom teda musíme přijít na to, kde ona je, ale tamhle za rohem, jasně, tak v pohodě, já ji teda zničím a bude to v pohodě, nazdar kámo, budeš mít se své nějaký kamarády, nebo jak jako. Protože impossible, ty mě nemůžeš porazit. Ne, kámo, já tě porazím, nicméně já tohoto teda zničím. A bomba je zničená, kámo, udělal jsem to dřív, než to si mě vůbec mohl zastavit, pěkně. Nicméně, mně přijde, že on teďko asi nejspíš už tohoto je asi jeho poslední útok. Vidíte nahoře ty jeho HPčka. A vlastně, když já ho tady jako asi jako porazím, tak asi nejspíš už jako bude pevřiti, jo. Ale těžko říct, hele, počkej, ještě, super. Tak, a co teď? Bombu jsem zničil. Moje plány, moji mechanoidi, je naštvaný, prostě, že jsem mu všechno zničil, ty kráso. Tak, super. A co tečko? Ale teď je DNA back to, ok. Sebral jsem mu teda DNAčko, kde je teda DNAčko? Tady, ok. Super. Máme teda další DNA, odemknuli jsme si nějakýho slapbacka. Slyším řvát lidi. Jsem teďko si říkal, že to je takhle za zvuk. No, slyšeli jsme teďko lidi řvát lidi, super, taky zvláštní říknu, že lidi, slyšeli jsme řvát lidi, no, WTF. Tak či tak oni teďko tady říkají, že prý máme evidentně zachránit lidi od nějakého požáru, takže pojďme teda asi nejspíš zachránit lidi od požáru, tak či tak, ale já ještě předtím si chci vyzkoušet právě teda toho novýho týpka. OK, slapback. Kámo, co to je? Díkte, to vypadá kámo jak nějaká žába. Co to je tohle? Buď to vypadá za prvé jak nějaká žába, anebo za druhé vypadá to jak Yoda. Vyberte si. Fakt to tak vypadá, kámo, co to je? A počkej, co má za schopnosti? Split. Počkej, on se může rozdvojit? Cože? Počkej. Kolik nás je teďko? Můžu ještě jednou? Ne, to už víc to nejde. Kámo, já se můžu až na 6 částí rozdělit, možná? Tak to je hustý, kámo. Počkej, můžu se zase, jo, to je další úkol. Já se můžu spojit zase dohromady, jasně, na 4, na 2 a ještě jednou, a jo, jsem zase krásně jenom já, jasně. A pak mám tady úkoly jako pick-up, nebo úkoly jako schopnosti jako pick-up, že můžu asi spíš házet těma svýma poskokama, a nebo, počkej, jo, házet, jasně. A drop, ještě můžu jako zase upustit. A co je tady toto? Direct? Jasně, asi nejspíš můžu dávat po jakoby úkoly těm mým poskokům, že kámo, tímhle tím směrem půjdeš. Ale jako zajímavý teda, jako nějaký mutant teda, neříkám, že ne, ale jako nevím, jestli mi k něčemu bude zatím, no možná potom, až budu bojovat proti nějakým zase nepřátelům. Možná jo. No tak či tak, já se teď mám teda prý dostat zase dolů, takže v rychlosti já skočím teda dolů a můžeš mi říct, jo, tím směrem teda se prý máme vydat, aby jsme teda šli zachránit právě nějaký ty lidi v tom požáru. Takže doufám, že teda jako stíhám teda zachránit, protože jestli to nestíhám, tak teda vůbec jako nevím, no. Ale uvidíme. Tak či tak, podle mě to bude, jo, tamhle. Jo, já se stupám, myslím, že to bude třeba tady jako za rohem, protože jako by vlastně ten křik lidí byl celkem slyšet. Když jsme byli tam na té budově, takže prostě to značí, že to bylo právě někde blízko, v pohodě, dobře, takže jsme teda tady, jo, tak já teda v rychlosti teda vylezu nahoru a kde teda můžeme teda ty lidi najít? Jasně, tady teda nejsou nikde, tady máme teda nějaký, ne, tady není nikdo, můžeme jít teda nejspíš nahoru, ok, tady to vypadá, že asi taky nic, dobře, tady teda taky nikdo není, tak to je trošičku divný, tady to, a pozor, já budu potřebovat asi rata, takže rata, super, máme rata a máme teda evidentně použít asi teda ten útok, jenže to by to chtělo, aby to fungovalo, kámo, co se sakra děje, proč to nejde fungovat, a super, dobrý, už to funguje, takže jsem rád. Já až teprve teďko jsem si vzpomněl, že já se nemám zaplou hudbu tady u této hry, takže já vlastně celou dobu jsem to měl bez zvuku prostě, nebo že bez zvuku, bez hudby prostě z té minihry, nebo z této mapy, prostě to je šílený, no nevadí. Tak či tak, my už my jdeme teda snad jako, že bych tady mohl najít nějakého teda toho dalšího týpka, takže počkej, super, zachraň ho, dělej, pojď sem, mám ho nějak sebrat?
Aha, on se umí portovat, jo, tak kámo, můžeš mi říct, jak to, že on tady prostě jako takhle je, že když se umí portovat ten týpek, to je trošičku zvláštní, ne? Mně to teda fakt přijde zvláštní. Nicméně tady teda asi nic, tady nikomu jako asi nenajdu. Mám ještě nahoru, OK, tak pojďme teda v rychlosti nahoru a jo, tady hele, tady zase někdo je zavřený. Tak kde, tady seš, nazdar. Tak zachránili jsme i tebe, a co teď? Super, mám exit building, jasně, mám teda prej evidentně vylézt z té budovy, jenže mně přijde, že já si tady asi nejspíš jako lidi chcípnu mezi tím, než prostě vylezu, to bude hodně špatný, protože podělaný oheň, že jo. No, protože, no jasně, Znovu zrodit. A dobrý, jsem dole, nice, takhle to je jednodušší, jak to prostě jako reálně udělat, super. A jako by, počkej, a Zmut mi umdá, teďko něco říká, že prej evidentně našel zase něco dalšího, a že to prej asi nejspíš bude další DNAčko, prej na nějakým ranči, zajímavý. No a tak či tak bych to lidi spíš asi viděl na to, že možná tady jako na ten ranč bychom dorazili až příště, protože dneska jsme udělali celkem dost práce, co si budem. Takže asi tak, uvidíme se lidi někdy příště u dalšího pokračování z téhletý hry a jo, doufám, že se vám video líbilo. Zatím se mějte, čus.